Ahoj, vážení přátelé, vítejte u pátého pokračování z hry Force of Nature. Já jsem si postavil pár věcí, než dneska vyrazíme, aby jsme to zase nezdržovali. Znáte to posledně, to bylo celkem hektický, ale zvládli jsme to dneska, abych se chtěl dostat k tomu otazníku a zjistit, co onen otazník teda znamená. Po případě, když pán Bůh dá, tak co se týče metalurgie, tak bych si chtěl 100% udělat ten nový výzkum. Čili, když se na to podíváme, tak tady metalurgii. Tam bych šel do toho, jak jsem si udělal teda nějaký zase věci, tady jsem vytěžil ten kámen, vodu, všechno a takové základní věci. Pak je první novinka, kterou si sebou vemu, která bude změna oproti posledně, je pečený maso, který si dám hned tady místo takhle, místo tohohle třeba. Nějaký věci na vykrámování a jo, ještě jsem si chtěl postavit jediný a poslední stůl za dnešek a to je ten Taylor Table, přesně, to je ještě jediný, který, říkám to dobře, to je jediný, který nemáme, crafting máme a máme crafting. Crafting a to byl ten Science Discovery Table, jo, už jsem se abych nestavil, takže ještě tady nějaký třetí stůl, indoor, outdoor a craft item, který nám dá zase kraftící nějaký item jiného ražení, než jsme doposud měli, takže já si ho dám asi teda takhle vedle, tady takhle nějak, asi jo, dáme si ho takhle vedle, tak ten bych ještě chtěl postavit, tady ten mlín, na co jsme říkali, ten je na grain, ten mi dává vlastně, mám něco u sebe z toho grainu, takovou, a vejce už jsem si sebral 4, ty už jsem si dal taky pečen. To by měl dodat HPčka, že jo, s pečenou bramborou bych měl být tak nějak safe a měli bychom se zkusit probojovat, sice nemám teda žádný dobrý zbraně, pravdu díš, ale měli bychom se snad probojovat trošku lépe, minimálně k tomu otazníku bych se chtěl dostat dneska. To je první věc, no možná i poslední, záleží jak to půjde, nebudu jíst plánu, a pak vždycky plánu, vlastně se nedostaneme nikam, takže vyrazíme hned po tom, co doděláme ten stůl a zjistíme, co se v něm skrývá, nebo respektive jaké záhady a jaké kraftící materiály tam budeme moc. Pojď mi. Skinny, jo, tak ten je na oblečení přímo, dá, ok, dobrý, to by šlo, takže, jídlo mám, všecko mám, takže vyrážíme směr, šup, pětka kopí, já si myslím, hele, jako, mohl bych si možná ještě vyrobit něco, třeba ten Kudgel, damage má 8, kolik má kopí, kde jsem vyrobil kopí? No třeba taková sekira má 8, to je všechno, ale damage 8, tam se to asi jeví jako to kopí nejlepší varianta, byť teda nevím teď kolik má energie, nebo kde jsem ho vyráběl, myslím si, že tady asi. Stone Spear, má taky 8, no, takže tam je to asi. Ten Mace, ten má 10, ten by mě možná zajímal víc, ten bych asi možná preferoval, tak ten si uděláme, počkej, uděláme si ještě ten Mace, protože kamenů a všeho mám dost, tam není problém. Začalo nám teda pěkně pršet, kamenů mám dost, jsem říkal, jasný. Kamenů mám dost. Tak, mace, ano, tak ten si teda vycraftím. Některé věci bych si tu asi i chtěl nechat a měl, ty budem se craftit dlouho. Protože, jo, a provazy, já to teda malinko pošoupnu, ať nemusíte úplně čekat. A vyrazíme, až to všechno budu mít, tak směrem sever, jídlo všechno máme, normálně praskáme, já jsem zvědavý na ten otazníček, co se nám dneska v něm ukrývá. Mám všechno, myslím si, že můžu krásně vyrazit, takže jdeme na to. Tady jsem říkal, že teda ještě vám ukážu, co dělá ten, to je tady vlastně floor, což je, něco mi to říká. Ale teď vám to neřeknu. A mohl jsem si ještě, ale to už. Provazu mám dost, to jsem si taky vyráběl, nějak slepky, ještě všechno, tady jsem to takhle roztento, ty jsem máký, máme čtyři vajíca, slepky jsou v pohodě, možná třetí bychom mohli dát dneska týmovat, neplánu, udělal jsem si ale dost pastí, kdyby náhodou, takže dneska jsem zvědav směr otazníček. Co nám to hodí? Doufám, že se tam dostanu a nevyplejtvám co nejvíc toho masa. To maso je pro mě, mám 9 brambor. Je to dobrá kombinace, maso dává 15 životů, to už je celkem v pohodě. S tím se dá pracovat a kalkulovat. Tak, směr otazníček, až budeme u tý zahalen, tak tam to už to bude. Tady se mi líbí, myslím, že v jednice se načítávali ty oponenti, NPCčka, či jak to nazvat, tak ty se načítávali znova. Co se tady neděje, tady jakmile to jednou vymlátíte, nebo evidentně teď to tady vidím a sleduju, že to je to tak je, tak to je pecka, no, že to nemusíte jako procházet. A bylo docela těžký, ta jednička to dělala těžký, že to člověk proto musel stavit ty portály, ono tady to třeba nebude asi o portály, i když uvidíme. Takže pak právě přeskakoval mezi těma světama. Protože jinak nešlo projít, že z jedné části nebo ze svého domova, jako já, teď nešlo projít třeba do jiných biomů, protože se furt NPCčka spavnovali, tím pádem to bylo těžký, že jo. Takže když jste to jednou probili, pak jste se vrátili domů pro lékárničku, tak tam byli znova.
a furt dokola, proto tam člověk stavil portály, aby právě se tomuhle z tomu vyhnul. Tak, my už se blížíme do zahalné oblasti, že tady to bude asi pikantní. Pikantní. Tak, brambora, hele, to je asi věc, kterou chci. Já, je, už to začíná. Tak, hned si dáme mastičko. Mesko. Vyženeme trpaslíky. Pecička. Tak, koželu, všechno, vemu tady ty věci, já to pak můžu nějakým způsobem vyházet, ten linen je pro mě nějakým způsobem zajímavý taky, aby ho nemusel furt pěstovat a... Tak, ještě nějaký to mesko. Se trošku vyléčíme. A pomaličku, opatrně, opatrně, jen se léčí, jo, tam může něco naběhnout, je to ošemetné, jen se trošku vyléčí, dokud to maso nějakým způsobem pracuje. A oni se vrátí a oni jak jsou zranění, aspoň se taky neléčí, to je jaký pecka. Tak a tady si někde my musíme proklestit cestu, každé to bude... to vyzerá, buď tady takhle, mezi těma dle jít zpátky. No, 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 to jsem zvědavý, jsem zvědavý. To jsem zvědavý, kudy se tam probíjeme, ale myslím, že tudy, tudy někde by to mělo asi. Mám se takhle přiblížit, chcete to vidět víc, lepší? Ukaž, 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 děvče, ještě takhle já se nevidím, co je, ale třeba jako takový víta, takže jsou věci, které bych tady nerad nechával. Myslím si, že to mělo být víc tam dole, a měl jsem si nejdřív proskoumat levo a pak se vydat ku pravu, ale teoreticky by to mohla být taková smyčka. Co je tady to? Apple. To je Windows. Apple. Apple is full, aha. No, vidíš to, už se srocujou. No, ty vlci ty jsou úplně nebezpeční, pojď sem, huliop, vlku! Naje se, bramboru. Já se když to vyčistím, budu mít klid a budu mít prostor a budu vidět, kde se co nachází a kam můžu jít a nejít. Tak, tady ještě trpaslík. Ten stejně po mně půjde, hele, svíňka je tam. Tamhle je víde, já to vemu, když já to radši zabiju, protože... Pak mě to bude nahánět zase po všehle, to bylo pěkně. Tak, pelet si vemem. Vít vemu. Ty zdrhají v podstatě, by se dalo říct, protože mají už málo životů. Ne, nemají, hele, ještě větší. Tak, pošetřit jídlo. Pošetřit jídlo, to je základ strategie. Mám třeba málo životů, ale myslím si, že tady to bych ještě mohl zvládnout. Jaký levlíček, či? Tak. No, hele, já bych v rámci toho, abych si doplnil životy, tak hodím takhle tady. Ježiš, jde tam zase další šupák, tak půjdu takhle dozadu. Proskoumám tady ten cíp. Jestli tam náhodou se nedá projít, abych zbytečně nešel vpravo, neprobojovával se tam, jestli to je tam je třeba slepá. Tady mě stejně nic nemůže ohrozit a napadnout, takže... No jako asi ne, tady jsou jablka, tady je tohle a tady je to, tady ne, tady je to slepý, čověče, tam už je voda. Jabloně rostou vody. Zajímavé. No tady ne, takže určitě podle mě logicky to bude takhle taková smyčka. Takže my jdeme dobře a neúnavně. Takže pokračujeme směrem tam, jak jsme zabíjeli ty, tady taky, už taky pěkně. To tady věcí, splinter stick, sticky, to všechno mám. Inventář bych si mohl možná probrat. Některé věci, hele, forest mask, armor, jaj, maska lesa. Damage 0,4 a armor 2, tak to je bombíca, kde jsem ji našel, to vůbec nevím, a tady je ten floor, ten nevím, proč jsem si teď vzal. Tohle to brambora, to je pro mě asi, jsou ten tany, no, 16 vody jsem mohl taky nechat doma, hele, 4 vajíce si vemu na osmičku. 4 vajíce na osmičku, houl jsem taky mohl, ale ten linen seed bych mohl tady klidně nechat pro vás, no. Káš, ještě tu masku, ty brďo. Ha! A jiný je lesa pán. Co dává vajíce vůbec? 20 taky životů, stejně jako meskom.
Pečené věci jsou cool. Tak já si teda dám to vajce, nebo mám mesko. No je, tady je se skupení. Tak pojďme si, hoši. To chtěl možná nějaký ten luk nebo něco, no ale... Oh, vlčisko. To bylo ten armor sice mám, ale zdám se sám sobě horší, než jsem býval. A dochází mi i ta stav... No jo, tak tohle bude významný. Tak jest. Ty brdo, kde jsi tam vzali taková horda? Nechoď tam zase úplně moc hluboko, tolik životu nemáš, čověče. Na jesa? No, mi dochází, no vidíš. Budu se přinít zase po nějaký brambory domů, jinak to bude výprava úplně mizerná, ty brďo. Dobrý, mám zase 48, taky s tou staminou je potom trošku problém, no a to se nedá nic. Ale svinka. Tak, tam mám mesko. Tady teda musela být nějaká, ty brdo. Tady něco muselo být. Já tam úplně dolů nechci, já se takhle ještě otočím, jsou tamhle nějaký. No tak, ale on je tam možná i ta ruda, ne? Tamhle ten kamen. Vypadá úplně jinak než tenhle, nebo ne? No asi ne, čověče. To je jenom mé domnění, ale potejtou je tam, to je pro mě zásadní. Potejtou beru určitě, to je... Vítě taky asi dobrá věc zatím, když ho nepěstuju a tady... Ježiš ty krste, tady je týha větě, ale... Tak já si jaký musím sníst ten grepík, protože ten přidává zase... Zase naopak... Nevím teda, jak se to jí rychle, jak to dáme takhle... Dáme 8 a 7 bramborů. Tak, výtečně. Brambora, životy, ještě si dáme jeden ten grab. Ten nám dodá tu staminu. Tak a jsem zase fresh a můžeme zase vyrazit o kus dál. Já mám mapu posunutou směrem, kam se dívám. Takže takhle je pro mě uchopitelnější. Takže furt směrem takhle nahoru. A brambora. Tam zase další víty, brďo. Jsem se trošku asi tady zamotal, ale... Tady to byla jako zajímavá souboj. První takový pikantnější, kdybych neměl asi ty brambory. Potažmo lepší. A já nevím, proč vlastně nebouchám tímhletím, když to má větší damage. To mi teď jaksi nedošlo. Jo. Ty brďo, ale... Vírá to fest. Mám 5 meska, 4 brambore. No. Dejme tomu. Tak, tady bych to považoval teda za prozkoumané. Víceméně tady mám ještě část mlhoviny, ale hej. A víc, když přivesu domů, tak to bude považováno za polouspěšnou výpravu. Pojď, já tě mejznu tím mejsem. No, to je, víš, to je, a ten už byl načatej. Dobrý, tak jo, tak to procházíme se teda směrem tady. Já si myslím, že tudy vede cesta k tomu otazníku, ale bude dlouhá, uvidíme, jestli mi... Tak z výpravy si zase vezu nějaký meso. Takže by to zase nemuselo být tak hrozný. Ty brdo, pojď se, kolik tu je, ale... Já musím ustoupit, já krvácím, já jsem zraněn, liška po mně jde stále a já jsem zraněn. Tak pojďte, teď si to bude moc vyříkat v klidu, já jsem si za místo toho, tak jsem si dal grep. Boha, já jsem taky somár, pojď. Sakra. Tak, počkej, tak ještě bramborů. Místo bramborů si tady vemu ty dvě vajíca. Já se tam neprobíju, bude to náročný, čověče, no. Je to, čím dál tady asi budu potřebovat lepší, ale mě by zajímal ten copper ore, ten bez toho dneska, jako bez toho se dneska nevracím, prostě, ten je zásadní, prostě. Bez toho já nemůžu vůbec, jakoby, fungovat, v podstatě.
Tak, už jsem, no, tady už to podle mě půjde, ale ten jako ten by tady někde měl být, nebo jestli bude v jiným biomu? Biomu? Těžko říct. Pojď. Dávají hrozný rány, no, mi dá za 4 jako jen to hvízdne. Ani z něj ještě ke všemu nepadá, ten zub akorát. Zuby jo, kůže taky, meso taky, to je zásadní a důležitý. Tohle zvládnu, brambory, no, brambory, aspoň ty brambory musím. 32 životů, no to je málo, moc to nestoupá, musel bych tu počkat a přečkat zlé časy. Což asi ve finále udělám, protože tady... Já půjdu k tomu otazníku, musím, chci, nebo ne, že musím, já chci. Mě to zajímá, dochází mi spronkně zásoby, kdybych se potřeboval trošku vyhýlit jen tak bez skrupulí. Chtěl by to trošku, ale já mám možná, ne, ten quest, počkej, skilly, ne? Ale životy. No, 75. Tak, tady vyřešíme asi pár bombardáků. Teď vůbec není vidět, co, jak je ta bouřka. Chápu. Chápu. Ty brďo, no tak a je to. A jdu. Ty brďo, na 4 to je hrozný, no tady to bych chtěl dát na 3, to je, podívej se. Jsem na 75 životů. Tady už fakt nechybilo mnoho. To je hrozný, no. To je hrozný prostě, nemusí grab. No podívej se, tady jsou ještě nějaký, ježiši Kriste. Ještě utíkaj. A tady by mohla být už ta ore někde, ne, sakra práce, ať už se rozední trošku, počkej, já si jim ještě to vajíce. No to je hrozný, no, já nemám co jíst. Syrový maso určitě ne. Brambory 9, no. No. Tohle, ukáž, to bylo meso, není meso. 9 brambor, 9 brambor je v pohodě, s tím se vrace celé 3 masa. Ty pro zase vidíš to, jak do mě hned jde? To je mrzák. Zase na 3 rány, to je, já bych ho potřeboval dát na 2. Tady ty chudáky, no, mohl jsem si vzít aspoň to jabko. Protože nemám jakoby nic zase zásadního, co by mě... Ale už se blížím, no, k otazníku se blížím. Ale pořád je ta cesta docela dlouhá, chtěl by to fakt nějaký brnění nebo... Protože tady počítám, že asi zemřu, jestli to takhle bude pokračovat. A tady už je nějaký jiný bioma, tady by mohla být konečně. Tady hrozně ubírají, hrozně. Hrozně. Ale nový biom. Dávají strašné rány prostě, no. A nový biom, já když si teda dám mesko. 3, 3, 3, 4, 6. Tak máme jenom poslední 2. Životů poskromnu. Ale chtěl bych se, chtěl... A počkej, tady jsou jabloně, výtečně, ty bych mohl přes noc kácet. Apple. Inventory full, jak full? Počkej, Apple tady, ne, tak já si dám meso. Bo tady si dám bramboru syrovou. Nedám, aha. Tak počkej, co bych mohl vyhodit linen. Veme si apple. Tohle nechcu. Tak počkej, tady ještě, no, na těch jablíčkách se udržím aspoň chvíli, ne. Kolik mám jablíček? 3, no tak to je když plivne zase taky. Sedmička, šup. Třeba energii a 10 tuším, 10, stamina, heal 5, no 5, no, 5 je lepší než 0. Zbytečně, další jablíčka. Na těch jablíčkách se tam dokážu představit, že se tam ještě dokážu probovat, já musím zjistit, je to zásadní pro dnešní epizodu, jestli je tam ten or, či tam není. Ty, teď sekám do keře, to nechci. A, tady. No a dojdeme zase energie při tom sekání, to je taky další věc. Já mám 8 jablek. Mám 8 jablek, to považuji jako úspěch. Když to teď takhle vyvážím s tímhle. Tak, teď bych si mohl vzít asi do ruky ten máze.
Životy už mám celkem na full, takže bych se mohl kousek probít, si myslím. A prokouknout a probojovat a level 5, takže mám i životy, no tak to je úplná pecka. Tak jdem, teď nebo nikdy. Pátá epizoda level 5, já jsem tak nějak říkal epizoda. Co epizoda to, to level. Ono to pak asi v pozdější fázi hry nebude asi možné takhle, ale... Tyhle ty zdrhají, ty bych chtělo jako... No tohle, toto je úplná pecka jako. Yes, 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 au. Ah, těžký, to je fakt těžký, tohle fakt je to těžký. Vyšlo. Zase Windows, to nechcu. Tak, 28, hele, tak 7, ještě nějaký jabka, energii mám, to mesko, to si ještě jako chci pošetřit jako jedin. Já se musím podívat, jestli tam první, na první aspoň kameny, jaký tam jsou, jestli tam jsou teda fakt z toho ore či nikoli. Tak 36, no. No jednoho jsem zabil, hele, pojď. Dobře, tady je další vlčisko, to bychom jaký mohli zvládnout. A dávaj strašný, tak. 36 životů, ještě dáme jedno jablko. Bych tam šel tak jako nejradši s těma 50, od těch 35 on to zmizí hned, tam jako není o čem. 40, pojď. Tak ještě dáme 40, no tak jsem přišel rázem o jablka už. Tak ukaž. Co tam zbylo a nezbylo. A tak já si myslím, že to trošku vyčistil, ne sakra práce. A tady vypadá, že první kamen. Ale pořád se to jeví jako kamen, to mě na tom děsí. Jo, že to mě jako to mi va. Jouba. Nemá tady člověk klid, nemůže ani sekat nic. To je stone, to je prostě to je. To je stejný, tam počkej, nesekej. Štyrka, nemám jídlo, nemám nic, mám dvě mesa, to se vracím domů jako celkem teda, ale tady něco musí být, že jo, novej biom, tady je prostě jasný, že něco být, jako by mělo, no ale, každý chybný krok už teď bude znamenat. Tak v rámci mise a možností jsem se teda tady zkusil trošku zašít a naskylit se na těch jablíčkách 22, máme i krásně ráno, když se nám rozední a to je poslední vlastně pokus a možnost, jak se tady vlastně podívat, jestli tady něco není, protože jenom nemám prostě, no takže 75 životů, něco bych se jako nějaký to léčeníčko mám, tak to tady zkusíme projít za bílého dne. Protože já věřím, že tady prostě musíme najít něco minimálně, co nenajdeme ve svém biomu, takže pozitivum a plus. A teď ještě otázka, aby nás tady nezaskočila nějaká sebranka, smečka, přemýšlím, čeho bych se ještě zbavil, no těch sídů, těch linesídů bych se jako zbavit klidně mohl. Těch větviček taky, jako při nejhorším dřeva, že jo, to jsou všechno věci, které máme doma, no, dva drápy, pět šutrů, asi si taky myslím si dokážu představit, že tady nechám v pohodě. No, dávají strašně. A ty vlci, to je taky, no, ty jsou tamhle, úžasný, další. Škoda, že nejsou na jednu ránu, no. Tak, ale stále nic, no já bych šel směrem k otazníku, čili takhle. A mě zajímá, proč tu proč nevidím ten copper ore. Budem to radši spodem. Kurde, neslyším, tady ten je zelený, ten je v pohodě, to je v podstatě už kámoš, ale... A jde po mně. Takhle byl by procházet, takhle, ale možná. Ouha. Voda. Splinter, furt splinter, ale žádný kameny. Po mně říkají, to neukazuje ložisko. Ložisko kamenů, ty brďo.
Tak, jako neohrožený diablista se protloukám stále přírodou blíž a blíž. Nebo dál a dál, nebo jak to mám říct, jako blíž a blíž a dál vlastně taky, že jo. Ale začíná to tu housnu, já to cítím. Atmosféra housne. Sticky, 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 splinter, splinter. No to jsou všechno věci, prostě já nechci splinter, já chci... Ale blížím se, člověče, blížím se. Tam nečeká, jestli tam teda probím, jako ono to zase není úplně tak lehký, bez té energie, bez té šťávy, bez toho jídla. Dá se to, ale... Ty pro další, to je mazec, to je mazec, jako jablek je dost, jablek je dost. Jablek je dost, mě štve zatím ten copper ore, no, že nemůžu najít, to mě opravdu jako vadí, podívej se těch depozitů toho stonu. Nebo jestli to bude po... No těžko říct, jestli třeba může to být v tom stonu, akorát se to musí třeba zpracovávat jinak. Zase se mi divný, že bych hned takhle začátku musel pro copper kvůli metalurgii prostě takovou dálku absolvovat tady takovýhle strasti, když jako zase na druhou stranu proč ne? Ten copper, mě napadají teď ty vikingové, co jsme hráli, vlastně tam taky byl, že až v černém lese. Vlastně to nový ložisko, což by jako by dávalo taky smysl na jednu stranu, takže no, uvidíme, no já to tady projdu, ale možná i k tomu otazníku se dneska dostanem, což teda si myslím, že jsem nečekal po tom úvodu, jak to vypadalo celkem strastně plně, tak tady to jako považuji za menší úspěch. Sice je fakt, že teď jsem se teda zasek tady na tom místě s nima, ale nechci udělat zbytečnou chybu, nebo už do toho stromu. No, protože oni se tam rojí a já nechci zase padnout do nějaký skupinky, oni se vás pak ty 3-4 vlci už je problém, když by se na mě teď vrhli, tak už končím. Takže proto takhle to masko, to si šetřím na úplně nejposlednější a nejspeciálnější chvíli. Těsně před smrtí. To bude výhoda, že jsem úplně podruhý, že už to bude celkem safe, no. A doma až si tady ty zásoby, ale mám jenom dvě masa, to mě mrzí, to jenom z těch zlišky nemám totiž. Tak, počkám si trošku na nějaký lepší život. Kolem 50 by se mi jako líbilo, to by bylo takové celkem jakože hezké. A to se mi asi nepodaří. Tak, 44 a možná jo, hele, a jdeme. To je právě to, o čem mluvím, no. A ještě hlavně z nich není to maso, to mi vadí ještě úplně nejvíc, protože je z nich teda kože přivezu zase jako vela. Teď otázka, jestli ji využiju a předpokládám, že na to oblečení v tom novém stole, co jsme si zakraftili, tam určitě nějaký oblečení, taky to oblečení, to brnění, ono to taky hraje svoji roli, no, ale jako říkám, no, je to jenom pokus dneska průzkum. A jakože dneska fakt průzkum s velkým P, protože u toho otázníku už přeci jen už se tam jakoby nacházíme, já nechci úplně, tady přece nemůže být už takový monstra tady, ne, tady už jsem teda, tady už toho hodně na mě, už toho na mě šlo. Ty bro, tam ježiš, tam toho je, ježiši Kriste, já to vidím. Ale tam nebylo, tam ty brdo, co tam mohlo být? Chtěli jste to, tam toho bylo vela. Tohle se bojím vždycky, no. Hele, game saved, to je pecka. No hele, k otazníku jsem se stále nedostal, ale už se blížím. Co tady hlídali ty borci, to mě zajímalo. Protože jich je tam fakt dost. Já se k tomu otazníku nedostanu. Pej se, ale jako proskoumal jsem dost tohohle území, ale kopr stále žádnej, ty brďo. Ježiši, no k tomu otazníku to chce jít teda vybavit, tak tady to je velký zklamání, tenhle nový biom. Co je tohle? Splinter, no to jsou furt jakoby kameny, ale... No,
Vážím přátelé, pro dnešek všechno. Já se totiž vracím domů, tady fakt nemá smysl hrát si na hrdinství, protože bychom to akorát mohli pokazit, když to řeknu slušně. Nový bio jsme našli, to je důležitý za mě, protože teď aspoň se můžeme krásně zase věnovat tomu otazníku. No já se na to naskylím trošku, pokusím se teda, ten ore teda jsme zatím nevyřešili, nevyřešili jsme vlastně nic. Ale zkusím do příště se tam dostat s lepší výbavou, s více jídlem a tak dále a uvidíme, co to udělá. Já děkuji za váš čas, za vaši přízeň, podporu Force of Nature a budu se těšit u dalšího dílu. Mějte se krásně, užijte si života a ahoj.